Jojo Tungsi, tady čisto, žádný Vietkong. Máme tady první stanoviště a my můžeme vyzkoušet použít náš nálet, který jsme bohužel nemohli použít v klasické Far Cry 5 gamestře. Tak mi Ubisofté ukáž, o co si nás tam ošidil. Heya, Ninja Senpai. Ok, stačí. Ukažte mi, co umí ten nálet. Ty karaso, dobře, já škoda. Já nevěděl, kdy to dopadne, já se díval zrovna do dalekohledu, nevadí. A tady někde běhá možná poslední, pokud tady ještě někde není někdo další, ale pochybujím. Pojď sem. Pojď sem, Tungsi, mám tě. Dobře. To byl hodně dobrý nálet, on je tam všechny zlikvidoval, tak to je easy, ale zase si to neužiju, to nemůžu používat, pak zabiju jednoho a mám hotovo. Já si chci taky zafajtit, hej, to není fair, ale s touhle bouchačkou ne, no. Deforte, potřebuju lepší bouchačku, s tímhletím se tady nedá dělat pořádně ten paralesní biznis. Ty na mě nekoukej a tady vevnitř je týpek, co má zbraň. Naval mi, jojo, nezájem, rukojmí, seš osvobozený, ale já chci tohle. Dej mi to. Yes. Dostanu nějaký jako hotový. Nice. A ještě ty. Nice. O, co jsem to viděl? Vezmu si dík. Pojď se podívat na kamínek, co jsem hodil. Kdo pak chce kamínek, nedám. Heč, heč. Hoší kamínek. To je rubín, to je diamant, pojďte se všichni podívat. Ano, pojďte všichni za mým kamínkem. Když nevíte kudy dál, tak za kamínkem, ne za nosem. Super, máme hotovo, ten zbytek tady můžu nechat, ale to bych nebyl já. No pojď dovnitř, pojď sem. To je sámoška, pojď dovnitř. Jo, jo, jo. Ale asi ti nic neprodám, no bohužel. Co ten vzadu? O, dobře já. Dobrý večer ve spolek, nevadí, když si tady vylezu nahoru a sundám vám snajperu, že ne? Díky, já velmi toužím po jeho zbrani. S tou mi to jde ve všech dílech Far Cry. Za tohle to asi vyměním. Tak co pak to umí, jo? Ty karaso, double kill, hustý. Já říkal, že s touhle bouchačkou mi to tady jde. Tak, ještě ty. Aha, počkat, on chce dvě? To je nějaký těžko oděný, či co? Ha, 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 no jasně, za kulometem schovaný, jak jinak. Pojď sem. To je všechno? Tak budiš, no, ještě někdo mě tam ale viděl. Asi se nepočítá, nebo nevím. Jo, tábor je náš, sice jako nevím, na co ho využijem, ale není nepřátelský, to se počítá. Možná, že tu vesnici jenom givneme místnímu lidu a oni za to budou vděční a třeba nám pomohou. Dobrý večer, pánové, jak jde dneska šichta? Není vám moc horko? Ten voice tady v tomto DLCčku se mi hrozně moc líbí a ty pumy tady v zemi se mi nelíbí. Možná by ty bomby šly odpálit, když do toho střelím něčím, co má hodně výbušnou povahu. Ahoj hoši, kam pak jdeme? Jo, nikam, už jste došli. Pojď sem. Ale no tak, jak se zatočil. Co ten damage? Na dva hity mě skoro zabil. To je tak unbalanced, vtf. Ubisofté, tohle se mi ale nelíbí. A ani jsem neměl na výběr žádnou obtížnost. Kde pak je rukojmí? Možná tady nahoře, ne? Ani mi to neukáže. Jak mám pak hrát Far Cry 6 bez češtiny, když ani nenajdu rukojmího? Základnou tady karajta. Jak se tohle to ničí? A asi takhle, že jo? Boom! Základno, tady karajta, potřebuju ty vaše stíhačky, jojo, jsou ready? Jasně. Co tady řvete na celou džungli, hoši, jste normální? Naštvete nějakýho tygr... Dobře, tygr není potřeba, Ubisoft řekl, že parasátko Pepina je OP. Hej, můžu se ale zeptat, co je tohleto za save? To není normální, halo? Proč mě to doslova vyflusnulo takhle? To nechápu, ale dobře, Ubisofté, no tak nemůžeš mi dát nějaký maličko lepší safe, než že bych si stěžoval, ale víš jak? Tohle není zarovna nejlepší vylodění. Tak ještě někdo? Tamhle někdo je, ale já je nevidím. Tamhle někde, jo, jedna hlavička, dobře, ještě někdo? Chceš osvobodit? Nemáš zač? Tak. Ještě někdo tu je? Jako je, ale nevidím. Možná se čeká na posily, až přijdou. Haló? Jo, aha, vrtulník tady do nás šije.
Tak to musíme sundat pilota a zachránit tě po druhý, dobře no. Když jinak nedáš, barácho, není problém. Jaj, tady někdo nemá tušení. O, on má plamenomet, ale ten nechci. Ten bych nevyužil. Jaj, těžko, oďák chce dvě. What? OK, tak to zase nechápu, jak to, že jsme to takhle vymlátili. Jo, jasný, toho těžko oďáka neměl kdo zvednout už. Tak to chápu. Ale dobře, mě napadal tou barokou. Pane těžko oďák, tady je kámen, tvůj nejlepší kámoš. Pojď si paruněj, ne že bych chtěl tvoji bouchačku, ale nechci tady s tebou mít potom problémy. Protože nevím, jak bych tě sundával šípem. Ale... A bum do nohy. Noha? Jo, to zabíjí, bacha na to, noha je nebezpečná, dostanete do ní šíp, do achilovy paty a hned vás to kuchne. Tak ještě někdo? Tady vidím jenom jednoho, ale tady jich musí být víc, podle mě někde schovaných. Pojď sem. Dobře, pěstí, zrovna se mi ukázali další. Jsem to říkal, že to není jediný, ale nechápu tyjo, jak to funguje s tím, že se mi někdy ukáže, někdy ne. Ten další nepřítel. O, raketomet. To je nebezpečný a asi to nechci dík, to není moc stealth. A já chci být stealth, protože nechci dostat pistolí na dva hity, že? V tomhletom těžkém DLCčku. Se divím, že dělají těžký DLCčka, kdo si je pak bude kupovat. Ne, každý to zvládne. Tak, teďko ještě rozbít tohle. Mlajs. Ještě jeden. Aha, já to dělám moc rychle, já jsem viděl nad tím pořád ten objektiv. Sorry, moje chyba, mám moc rychlý a reflexí. Mohl bych poprosit k rozbitému mostíku jednu bombičku, děkuji. To jsem možná dal špatně, ještě tamhle dozadu bych dal jednu. Jdu na to, karaj to, díky, už mě je za mě taky jednou. Kolik jich zbyde? O, ono to zabilo toho snajpera. Tak to je to pěkně, vykuchnulo kluky. Tak teďko ještě ty zbylí. Jo, on hoří, OK. Tak nic, oni uhořej, tak pohoda. Ne, tenhle neuhoří. Pravít je nějaký odolný. Bude tady nějaký lůťando, potřebuju náboje, by se hodili trochu. Lékárničky mám plno, ty nepoužívám, ty jsou k ničemu ve Far Cry 5C. Je to to, co si myslím. Za co to vyměním, já nevím. Já bych potřeboval třetí slot, tady můj kámoš Luke. Luku, šlo nám to spolu hezky, ale musíme se rozloučit v Far Cry 5C, jsi byl taky skvělý. A 4, tam to ani nebudu komentovat, prostě úžasné. Ale tady v těchto stísněných prostorách se možná tohle hodí víc. Konečně nějaké Vietcong tunílky, že? Tak. Hlavně nenápadně. Schválně, kolik by jich do mě naběhlo, kdyby mě odhalili. Ne, to je těžko oďák. Dobře to dostal. Jsem čekal, že bude chtít ještě jeden nožík, to možná nebyl úplně těžko oděnej. Tak co pak to tady máme? Vidím tady nějaký pěkný lutíček. O, luk, ne. Luk ne, omlouvám se. O, snajpa a má tlumíč. Yes. Funguje to, jo, dobře. Tak to bude teprve stelťoš, jestli to můžu jet tou snajpou hezky, takhle nenápadně z dálky. Pecička, to jsem potřeboval. Já jsem byl na začátku smutný, že tady nic nemá tlumič, no. Ale ono se to tady válí po zemích a jde to v pohodě vzít, takže čilíček, safe. Co bych si bez toho počal, se tady plížit půl hodiny ke každému těžko oďákovým. Co bude ty o nejlepší? Asi tenhle ten teďkon. Hele, já majznu tohle po ksichtě, ty dva tady nebudou tušit. Zabiju tohodle, honem tohodle, než zareaguje. Reaguj tvrdí, kámo, jak youtubeři, jinak mě nikdy neodhalíš. Ty jo, ještě, že to nejsou youtubeři, ti strážní, ty by reagovali hned. Ach jo, to jsou vtípečky dneska. Aha, to je zase nějaký namakaný, co chce dvě rány, dejme. A tohle je možná poslední, ne? Tak. A teďkon ještě tohle pryč. A? Majs. Tak mělo by být, jo. Tento karát už vím, že stačí jedna jediná výbušnina a jde to dolů. Tak.
A teď chci, tohle není hezký, to se mi nepovedlo, ale mám hotovo. Juchu. Co tady s tímhle velitelem? On je někde zakempený, já mám nápad. Hodíme tam bomby na oboje dvě a ono ho to vyláká, sledujte. Jedna bomba a teďkon jsem druhá bomba, dobře. Tí kulišáku, co se tam válíš? Tak. No jo, co jsem říkal, kdo se musí jít podívat, co se to děje? Jo, bacha kámo, reakce zabíjí. Nesmíš se koukat pokaždé tam, kde se něco děje. To je velmi nebezpečné. Mám hotovo? Já chci bodíky, já chci vidět ten achievement, no to je vončo. A americká vlajka, American. Jo, Američané, jste ready na poslední finální misi? Musíme ubránit tohle stanoviště, víte, jak bylo těžké ho získat? Ještě, že mám nabitý ty stíhačky. Opovažte se mi to hodit na hlavu, jasný? Tady někde poletí další na to auto. A já čekal, že pojede dál. Dá je to, doufám. Jo, dobře, úplně v pohodě, jak nic. Tamhle máme. A? Jsem někam. Doufám, že je to všechny zničí. Ne, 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 minometné, čekejte, čekejte, já se dívám na exploze. Exploze! Dejme, dobře. Kdo má ten minomet? Kdo to tu po mně házel? Někdo tady po mně šel tím minometem, ale já vůbec nevím, odkud a kam. Dárek! Bum, těžko, odják není. Tak nevím, už mě nikdo neminometuje. Ale ne. Dobře já, dobře já. Ty slézáš dolů. Zase se tady válí na zemi jak šunky. Tak děkuji, že mi to děláte jednoduché, no. Já jsem absolutně spokojen s tímto. Když mi to takhle budete dělat jednodušší, nebudu proti. Můžu tam hodit další a to nemá smysl, když mi to tady snajpíte. Hej, to jsou moje killy. Najděte si svoje. Aha, aha, aha. Tak to pak jo. Máme tady problém. Dva problémy dokonce. Tak, jeden problém pryč. Ještě tenhle druhý problém, ale no tak do pilota. Tak, to je vončo. Kdo pak to dostal? To máš z toho, že mi tady kradeš killy, víš? A teď mi uhni, já dostávám. Bum, kam jdeš jako? A? Plázo. Jo, dobře, dávám ty helikopťáky. Máte ho nebo potřebujete help? Já ho mám, jdu mu zezat. Jo, my jsme skvělej tým. Yes! A odlétáme domů, šichta skončila, dostaneme výplatu a teď budeme hrdinové. Jíha!